No, sakr. Ha, tady to mi už někdo ukradl, jsem byl já. Moc mě zajímalo, k čemu je ten gel, ale to se nejspíš dozvím, už brzo. Obvykle se to něco zeptám a v zápětí dostávám odpověď. Ha, co mám za problém? Co to je? VS Navigate e Activate. Nerozumím vůbec, ale co to je jako? Co mám dělat? Access denied. Přístup odepřen. Netuším, co mám dělat, to je prostě sem mačmečko. A teď co? Aha! Už chápu tuhle tu minihru. Ha, výborně. Teď jsem si nespíš odemčel, víte jak, jo. A to světlo je fakt luxusní, to vypadá jak skutečně. Kdokoliv, kdo pracoval na tomto engineu a měl na starosti světlo, dobrá práce. Dokonce to je přímo z té mé helmy, no jasně. To je přímo z té mé helmy. Mhm. To sedí, tyjo. Luxus. Ne, ty nejsi nekromorf. Ale mohl bys být, pokud tady přijde ta věc, co mění lidi na nekromorfy. Fuj. Jezuku, proč se poslední dobou chováš jak hrozný idiot? Ellie, Carver, we've reached the Admiral's quarters. Isaac's... Turn it off. Hey, Isaac! Turn it Isaac? Off. Carver, what's going on? Turn it off. Isaac! Turn hey! Turn it off. Hey! What is it? What's going on? Nothing, nothing. Everything's fine. Everything's fine. Ellie, the Admiral was obsessed with making a key. A key to what? Hey, a key to what? Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers. Oh my God. She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra. Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source. The marker homeworld. You have got to be shitting me. Marker homeworld. All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there. Clark, shake it off. Let's go. Clark! Uslyší první zvuk a zdrhá. To je dobrý voják. Proč by měl mačkat tab pro detaily, když mě minule tab pěkně ojebalo? Když jsem chtěl pomoct s tím, co tam mám dělat, tak se mě úplně vykašlalo. Hej, tuhle tu věc chci. Fuck off. We are looking for hope, General. Oh, good God in heaven. Support for the war and our ability to fight it are dwindling. We are out of resources, we are out of public... Stacy, a mě. Just answer my question. What are we looking for? Markers. You must be... Buckle here. We've tracked down a scrapped transport shuttle called the Crozier. If we can get it spaceworthy again, we can use it to reach the planet. Ten voják v červeném je fakt záhadný, on se objevuje a mizí plně náhodně a... Damn it, Robert! If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to. Either way, it looks like the shuttle's our only shot. Where is it? In the biggest ship of the fleet, the Terra Nova. But it's a long walk. Well, they must have had some way to travel between ships. Tanec vítězství. We'll find it. Takhle si zatancu nejednou na pořádným mrtvým nekromorfovi.
Jsi opravdu mrtvý? A jo, budeš. Bylo to tady odemčený i předtím? A jo, bylo. Dobrý. Tak nic. Good afternoon, General. Admiral Graves asked me to prepare this information for you. To je další tady. Scuff artefakt. Ne, nechci smačet. Tam je pak moc textu a komu si to chce číst. Fuj, cipni. Hoping to understand its technology, thereby acquiring limitless energy for ourselves. Imagine our marker proxy. When we learned they are not sources of energy, but receivers of it. Via carrier wave from somewhere deep in space. Pokud si chcete nechat vymývat mozek. This marker signal revealed a previously undetected planet, now known as Tau Volantis. We hope to. Špatný přistání, kámo. Jo, tohle je ta věc, kde jsem si myslel, že to je. Já jsem to vlastně neřekl, ale to je takovýhle dvounohej nekromorf s ocasem, kterým taky jako jedině asi útočí, no. Nic jiného asi neumí. A je celkem mrštnej. Taková potvora je to rychlá. A je po něm. Aha, kamarád. Helleme se. Kamarád taky rád. Ale. Au, ty svině. Ty pěstní souboj, co? Co? Neslyším tě. Sakra, jsem se skoro mrtvej. To není možné. Na tom hard fakt dostávám. Já bych neměl dávat pěstní souboje. To bych neměl dělat. Ty vypadáš úplně přesně jak kapitán, víš o tom? Komu tebe si vezmu s sebou? Počkat, nevezmu. Spadni. Tak, pojď za mnou, pojď za mnou. Ty budeš můj, já vím co budeš, ty budeš můj bodyguard, budeš můj, řekněme, masový štít. To budu používat na ochranu. Proti nekromorfům. Tebe nejdřív rozsekaj a než to vůbec stihnou, nebo pokud to stihnou, to nevadí. A třeba se na tobě budou chtít jít trochu najíst. Tak já je mezi ním zabiju. Co si na to říkáš, to je dobrý plán, ne? Ano, pane. Nebo ne, víš co, nakašli si. To vypadá dost mrtvě. Co máme tady? Upgrade circuit, já vím, ale co to je? Plus jeden klip. Jakože tam budu mít o jeden zásobník navíc. To je docela dost. Dobrý upgrade, si myslím, že to je tak, jak to je. Mít ve zbraní o jeden zásobní navíc jako místo 10-20 nábojů, to je moc. Tak nebude. Ale píšou to. Takže. Výtah. To není výtah. Nebo je? Jsou obrovský dveře. Isaac, there you are. No, tady jsem. A tady jsi se svým výstřihem, že? Hej. Výstřih. Robert, we are not going home. Hey, hey. We'll get the shuttle first and decide what to do with it. I'm heading out to take a look at this skip. Výstřih. Use with locator find benches, cože. Tohle je lepší mění zbraní. Netuším, co to je za tlačítko? Aha. Tohle si myslel. To bylo find benches, že? A bench je teda potom. Já vidím, že jenom přijmou přede mnou, nás to pomělo. Ale my chceme objektiv. Ale půjdeme na bench, protože si chceme zvětšit kapacitu zásobníku, nebo přijde zásobník, nevím, uvidíme, co to bude. Ano, já vím.
Tohle chceme. Chceme tuhle zbraň. Sem. Klip. Prosím. A to stačí. Takže, mrkněme se teďka na naši novou zbraň. To není ona. Tohle je ona. Pořád 10 nábojů, tak počkat. Aha, můžeme přebít. A? 12, no. Nebylo to zrovna celý zásobník. Já jsem si říkal, že by to bylo moc. O, oh, to je obchod. Sakra. Ten jsem dlouho neviděl. Teda v téhle hře. To je obchod, jo, jo. Teď tady vysunu takový panely, ne? A budeme je nakupovat, jasně. Change suit, to asi těžko, když jiný nemám, ne? Nebo mám? Eva suit? Eva suit. Ne, nemám, dobře. Upgrade rig, ano, to by se mi líbilo. Upgrade your health, armor and oxygen meter. Upgrade your stasis energy. Upgrade the damage and range of your kinesis. Tohle se mi líbí víc. Aha, tohle stojí teda scrap metaly a somatic gel, takže k tomu to je. Zvýšíme si, to si nezvýšíme, aha. Vzduch nechcu. A hit points jsou zdraví. To by se mi líbilo. Ano, prosím. A teď už na to nemáme, teď už nemáme. Máme na vzduch. To taky, já budu jednu třeba jednou. Já pochybuju, že to k něčemu dobrý. A když počkat? Čím se upgrade třeba tohle? Scrap metal je tu používaný všude, jak jste koukám, ale jinak jsou to jiný předměty. Dobře. Tam byl i recharge, že by se mi to samo nabíjelo. To by bylo dost cool. Isaac, Norton here. Are you contacting me on a private channel? Because I need to know if you're on my side. We're taking sides now? I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this. If she's right and this is the marker home world, maybe there's a chance of stopping this. But we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Oh, I get it. I get it. You think you and her. Yeah, look, we'll forget it. She's over it, all right? A tady využiju svůj nově získaný vzduch. Kapacitu navíc. Kam mám jít? Dobře, já smáčnu Bčko, abych zjistil. Cože, 127 metrů. Jdeš se mnou. Víš co, jenom to nějak. Vystřeme tě dopředu. Poletíme za tebou. Doufám, že mi neutečeš. Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message. It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important. If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out. Unlocked. No dobře, jak jsem dostanu tedy. Jsem chtěl zjistit. Počkej, to co to jde? Já jsem nedával pozor a neposlouchal jsem, co s tím mám udělat. Možná. To je nějaký soběstačný vozítko, jak se tak koukám, ale... Co s ním? Píše to unlock, tak... Z toho jsem vyrozuměl, že se to toho snad dá nějak dostat. Ano. Nějaký modul, asi. Možná výzkumný? A co je tohleto? Jo, to je na jakou loď chci letět? A to já nevím. Počkat, ukazuje to na tohle, je, jasně. To je... pro lidi jako jsem já. Hra vám úplně říká, na tuhle ty idioty. Proč mi připadá, že to, co vidím před sebou, je puštěný film
na nějaké promítací plátno, vypadá to tak, protože to nemá vůbec anti-analyzing. Nevadí, nevadí. Ale vypadá tak víc realisticky. F-ko exit, jasně. Takže tímhle se to teď cestuje, jo? Takovýmhle prazvláštním modulem.